Mám pro vás dneska takovou věc, jakože jsou to knihy, ale nejen nějaký. Už tenhle ten nápis vám něco říká. Je to slovenský. První kniha je Co tě očka viděla. Co tě očka viděla. Je to ze mladých let. Já to pořád mám a je mi 8 to jedno. A je to Co tě očka viděla, aha ludia. Tady jsou takové obrázky. A třeba je tam Co tě očka viděla. Ne, to, jo. Co tě očka viděla, aha ludia. Ocko, mama, sestřička. No, takovýhle obrázky. Co tě očka viděla, aha ludia. Ocko, mama, sestřička. A co ještě viděla, aha kozla, pesíček, masička. Tady je třeba předposlední. Co tě očka viděla, aha ludia. Ocko, mama, sestřička, a co ještě viděla, aha kozla, pesíček, masička, teraz teba uviděli v hlavke, sa to skládá delí, jak zupenkov květ. A tady je poslední. Co tě očka viděla, aha ludia. Ocko, mama, sestřička, a co ještě viděla? Aha kozla, pesíček, masička, teraz teba uviděli v hlavce, sa to skládá delí, jak zupenkov květ. A je z toho svět. Takže to by byla jedna kniha. Takhle vám ještě ukážu. Takhle jsou obrázky. Takhle jsou obrázky. No a je to hlavně o obrázcích, jako mají tam jen maličký to. No, slovenština mi nejde na to, že jsem Čech. Tady jsou ještě ty lidi, jakože to. A napsal to František Hrubín a Helena Zmatlíková. A tady je takovýhle obrázek a